Armáda České republiky. To je respektovaný hráč doma i ve světě. Armáda České republiky. To je nejnovější technika a výzbroj. Armáda České republiky. To je nadšení a nové výzvy. Armáda, to je jistota stabilního platu. Armáda, to je příběh a cesta. Tvoje cesta do Armády České republiky. To je kariera.army.cz. Připoj se k nám. Armáda České republiky. To je možná i tvůj příběh. Takže v podstatě, co se týče tetování, existuje nařízení náčelníka generálního štábu, které upřesňuje, kde a kde tetování být nemůže. Takže nesmí být samozřejmě na hlavě, na krku, na zápěstí různě a tak dále. Rád bych se ti představil. Svobodník Ondřej Staněk. Jsem vojenský řidič dělostřelců v Jincích u Příbrami a je mi 27 let. Proč jsem šel do armády? Baví mě sport. Pravidelně na sobě makám. Sport vyžaduje disciplínu i čas a bylo mi jasné, že v tomhle armáda jako správný mančaft nesklame. Připoj se k nám na kariera.army.cz. Armáda České republiky. To je také můj příběh. Ještě se uslyšíme. Úplně ten hlavní důvod jsou finance. Ale jelikož můj táta byl taky voják z povolání, tak i to hrálo nějakou roli. Řidič. Když jsem byl na vojně, tak jsem jezdil s 815, takže jakoby chtěl bych se dostat k řidičům. Měl jsem 8-kolu 815, který jsem viděl, že ještě jezdí, tak jako tam by určitě problém nebyl. No. Napříjmu opět Staněk. Ondřej Staněk. Svobodník armády České republiky, řidič kolového obrněnce u dělostřelců v Jincích už 4 roky. Tahle služba je speciální a vzrušující záležitost. Splnil se mi můj sen řídit něco opravdu velkého. Jsme každý den v pohybu, ať už na kolech nebo po svých. Tak pojď a připoj se k nám na kariera.army.cz. Armáda České republiky. To je možná i tvůj příběh.